jsou různí, říkává se. V našem studiu se můžete setkat s těmi, kteří jsou hraví a soutěživí. A navíc dobře vědí, že se jim může docela obyčejné telefonování skvěle vyplatit. Samozřejmě tím myslím telefonování na číslo 0906 500 900. I paní Pavla Novotná z Prahy si už mohla svou hravost vyzkoušet v praxi. A i když si tady minule pobyla jen chviličku, už dobře ví, že i zdánlivě jednoduchá otázka může být pěkně záludná. Ale dnes to začne doopravdy a pomalý rozjezd se může změnit v triumfální finish. Chtěla byste také, jak řekl jeden soutěžící, tady vidět, jaká je otázka za 5 milionů? No proč ne? Proč ne? Ráda. Ráda, aha. To je zajímavá nabídka, že? Čeká vás ještě celá řada otázek, ale než začnu mluvit o pravidlech, přivítám tady samozřejmě vaši dceru Jindru. Dobrý večer. Dobrý večer. Všechno v pořádku, jste soustředěny, připraveny obě. Určitě. Tak jest, tak to má být, tak to má být. Minule jedna nápověda tady padla, ale ještě dvě máte, tím se dostávám samozřejmě k pravidlům. Máte před sebou ještě 12 otázek. Bíle jsou vyznačeny záchytné body, to je otázka 5. a 10. To jsou částky, o které už nepřijdete, jestliže na tu otázku odpovíte správně. Máte tedy ještě 2 nápovědy, 50-50 a přijďte na telefonu. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrála, si odnes, pokud jste ovšem definitivně nevyznačila odpověď u následující otázky. Teď jsem tedy dokázal říct všechno. Otázka 4. za 5 000 před vámi. Podíváme se na ní. Slavná francouzská šansoniérka Edith Giovanna Gassion vystupovala pod jménem za A. Edith Piaf, za B. Edith Boyer, za C. Edith Mathieu, za D. Edith Charon. No. Mám ji moc ráda, strašně ráda ji poslouchám. A jako musela to být jedině Edith Piaf, protože Boaje to byl, myslím, muž a Matěj je Mirej. Takže a Edith Charon, to mi nic nějak neříká, takže označíme A, Edith Piaf. Chcete Ačko? Označme tedy Ačko. Žila v letech 1915 až 1963, patrně nejslavnější šansoniérka všech dob. Odpověděla jste správně, máte být. První záchytný bod, otázka za 10 000. Kde byl vybudován průplav spojující od roku 1914 Tichý oceán s Atlantským? Za A v Nikaragui, za B v Kostarice, za C v Panamě, za D v Hondurasu. Tak bylo to pochopitelně ve Střední Americe. A jmenuje se Panamský průplav, takže mě to mělo být za C, v Panamě. No mohlo by, ale teď jde o to, jestli je. Já bych řekla, že určitě. Určitě. Chcete označit C-čko, no. Označme si C-čko. Máte 10 000, odpověděla jste správně. Se tváříte, jako kdybyste složila vagón uhlí třeba. No. Podařilo se? Ještě mozoly nemáte žádné z toho, to se nedělají. A můžu snad vyjít, přijít domů teda. No, to můžete samozřejmě. Teď už říkáte, je to jenom nadstavba. Cokoliv vyhrajete dál, to už prostě bude takový ten bombo. Ta třešnička na dortu, jak se tak pěkně říkává. Tak se podívejme na kousíček té třešničky, kterou je 6. otázka za 20 000. Román Milana Kundery Nesnesitelná lehkost bytí se odehrává za A okolo roku 1945, za B okolo roku 1948, za C okolo roku 1968, za D okolo roku 1989. Okolo roku 45 těžko a okolo roku 89 taky ne. Buď to bude okolo roku 48 nebo okolo roku 68. Mohlo být 48 nebo 68. No.
Bčko nebo Cčko? On patřil teda k protagonistům Pražského jara 68, takže o tom pravděpodobně i psal, takže označíme Cčko. A co když psal zrovna v tomhle románu o něčem jiném? Moh. Označíme Cčko. Cčko tedy? Uh-huh. Nevezmete si žádnou nápovědu? Ne. Chcete Cčko? Označme Cčko. Roky byly tři, které jste vyřadila. Tak se na ně podívejme. 45, to nebyl, 89 také ne. Ta úvaha byla zcela správná. Protagonisté roku 68 se ovšem rádi obraceli k roku 48. Ale v tomhle románu to tak nebylo. Byl to rok 68, máte 23. Když si krásně prožíváte každý postup o ten stupínek, víš, tak už se těším, jak budete prožívat eventuální další postup. Podívejme se na otázku 7 za 40 tisíc. Jak se jmenuje tvůrce výtvarné podoby klasického pohádkového rákosníčka? Za A. Vladimír Jiránek. Za B. Adolf Born. Za C. Jiří Šalamoun. Za D. Zdeněk Smetana. No Adolf Born to určitě není. Jaká sníček je Ríšová, Zdeněk Smetana. Dáme 50 na 50. 50 na 50 chcete. Dejme tedy nápovědu 50 na 50. Zbyl tam Jiří Šalamoun a Zdeněk Smetana. No co můžeme dělat, musíme zavolat. Zavolat? Dobře, budeme volat. Zavoláme paní Válkové. Paní Válkové. Ano. Zavoláme tedy paní Válkové. Ano. Dobrý halo. Den. Dobrý den, halo, slyšíme se. Ano, prosím. Tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. A se mnou je tady paní Pavla Novotná. Ano. Kterou jistě znáte, tedy předpokládám. Ano. Takže předpokládám, že byste jí pomohla, kdyby vás o to poprosila třeba. Pokud to budu vědět, jistě. Tak, ona vás o to tedy prosí ovšem, samozřejmě. Ano. Jste zároveň její poslední nápověda už, potom další už nemá. Dohromady na to máte 30 vteřin, potom se spojení přeruší, takže paní Novotná, můžete začít teď. Jak se jmenuje tvůrce výtvarné podoby klasického pohádkového rákosníčka? Jiří Šalamoun nebo Zdeněk Smetana? Já bych řekla, že Šalamoun, ale nevím to jistě, Pavlínko. Já jsem si to taky myslela, no uvidíme. Řekla bych Šalamoun. Dobře, beru. Ahoj. Ahoj. Tak radu jste dostala. Říkala ovšem přítelkyně, jestli není, že to neví jistě, přesně, abych ji citoval. Záleží, jestli na ní dáte, nebo ne. Můžete si jaký nechat 20 tisíc třeba, které jste má si dvě děti menší než já. Předpokládám, že se na večerníčky koukala, tak jí budu věřit. Takže dáme Cčko pana Šalamouna. Chcete Cčko pana Šalamouna? Definitivně. Dejme tedy Cčko Jiřího Šalamouna. Já jsem tady zmiňoval vaši dceru, tak se na ní teď obrátím. Teď je taková šance. Koho byste řekla vy, schválně? Já nevím. Nevíte? Ne. Vůbec? Ne. Jiří Šalamoun, Zdeněk Smetana. Jiří Šalamoun, já mám pocit, jestli on nenamaloval Maxi Psafíka? Je to možné? To je trošku jiný výtvarný projev, jestli se tedy nemýlím, než... No. Rákosníček. Správná odpověď je totiž Zdeněk Smetana.
Tím to skončilo. 10 000. Víc vám prostě nedám. Nedá se nic dělat, je to hra. Je to hra, ale splnila jste, jak jste říkala, takový ten. Můžete už domů, říkáte. Domů už můžu, no. Dobře. Takže přijmete ji doma, Jindro. Určitě. Určitě, tak to je dobře, vidíte, nic vám nehrozí. Tady máte všechno 10 000. Rozhodnu se s vámi, mějte se krásně, nashledanou. Je už zcela běžné, že se sem soutěžící vracejí několikrát a velmi pravidelně se stává i to, že se tito vytrvalci nakonec do horkého křesla probojují. I dnes nás navštívila soutěžící, kterou už známe, a jako vždy je tady i se svým obvyklým psím doprovodem. Fenku Irisku už známe a ona zná nás, takže si lehla na své obvyklé místečko a já vám teď představím nejen její paní, ale samozřejmě i její ostatní dnešní kolegy. Lenka Naďová, Kladno. Jiří Lebeda, Praha. Miroslav Spousta, Kladno. Libor Vašíček, Stochov. Luboš Podaný, Opatovice nad Labem. František Modr, Jákymov. Josef Sasín, Vnorovi. Karel Štěpánek, Louny. Zdeněk Novorka, Slavonice. Václav Glabač, Český Těšín. Kdo se na nás dívá pravidelně, už dobře ví, že paní Naďová je nevidomá a že budou díky tomu všechny obrazovky u stolečku vypnuty a tlačítka na jejím stolečku jsou opatřena brajlovým písmem. A teď si už tedy zadejme soutěžní úkol. Seřaďte podle abecedy tyto číslovky. Za A 20, za B 30. Za C 40, za D 50. Ještě jednou vám zopakuji celý soutěžní úkol. Seřaďte podle abecedy tyto číslovky. Správná odpověď? 40, 20, 50, 30. Správně odpověděli? A vítězem se stal Zdeněk Novorka. Pan Zdeněk Novorka přijel z rozhraní Jižních Čech a Jižní Moravy, z divukrásných Slavonic přímo, skutečně jedno z nejkrásnějších městeček, tedy ne moc velkých, ale jaké jsem kdy viděl, opravdu nádhera. Líbí se vám tam taky? Já se líbí ve Slavonici. A myslím, že každý tam musí být hrdý, že v takovém městě může žít. Jste svobodný obráběč kovů. No, ano. Vzájmy hudba počítačové hry, výhru byste dal na bydlení. No, to znamená nějakou vilu luxusní, nejraději. No lepší by to bylo. Nebo na náměstí koupit rovnou nějaký dům tam, aby... Ve Slavonicích na náměstí. Ve Slavonicích, no, ne. Ty ve Slavonicích na náměstí ne. A proč ne? Tam chodí moc turistů, co? A tam jsou ty domy takový divný. To se mi nelíbí ve Slavonicích na náměstí. A v publiku sedí vaše slečna Jana. Dobrý večer. Dobrý večer, vítám vás tady u nás. Buď vítán, kdo s dobrým úmyslem odcházíš, bylo napsáno kdysi, takže doufejme, že budete odcházet plně radosti, tedy doufejme pro vás. My se vám to budeme snažit maličko zkomplikovat různými otázkami a dalšími záležitostmi. Chcete něco říci k pravidlům? Ne, nechci, děkuji. Nechcete říct? Můžeme tedy začít? Ano. Tak tedy začněme. Zahříváním cukru nad 120 stupňů Celsia získáme za A čokoládu, za B želatinu, za C karamel, za D grenadínu. No, myslím, že karamel získáme z cukru, když ho ohřeme. Za C karamel. Chcete Cčko? Chci. Dejme tam Cčko. Získal jste 1 000 korun. Otázka druhá za 2000. Jak se hovorově nazývají rostliny rostoucí na skále nebo v kamenitém terénu? Za A skalnatky, za B skalničky, za C skalinky, za D skálokvětiny.
musím už říkat všelijak hovorově. Zkusíme za B skalničky, to mi přijde. Za B skalničky chcete. Označme si Bčko. Říká se jim také alpínky. Máte 2000. Otázka třetí za 3000. Šerpové jsou komunitou, kterou běžně nalezneme. Za A na Kavkaze, za B v Himalájích, za C v Pyrenejích, za D na Urale. Tak já myslím, že šerpové, že je běžně nalezneme v těch Himalájích. S panem Hilarym tam vystupoval jeho šerpa Tenzing. V Himalájích. To byl šerpa určitě. B, Himalaj. Chcete Bčko? Chci. Dejme Bčko. Etnikum, které žije ve východním Nepálu, asi 30 000 osob, jsou zemědělci a obchodníci, od 30. let nosiči a průvodci výprav do Himalájí. Máte 3 000 korun. Čtvrtá otázka za 5 000 korun. Ve starší době kamenné vyráběli lidé pěstní klíny ze štípatelné suroviny zvané za A pazourek, za B paroubek, za C parůžek, za D paběrek. Tak, tady si dáme za A pazourek, určitě A pazourek. Určitě. Určitě. Dejme Ačko. Na našem území se nenacházel dovážen ze severu z oblasti Baltu. Máte 5000 korun. Stojíme před prvním záchytným bodem, takže se dobře soustřeďte. Podívejme se na otázku. Který hudební nástroj hodlal naladit Karel Gott v písni Kávu si osladím? Za A kytaru, za B banjo, za C housle, za D balalajku. Dáme za B svý banjo naladím. Určitě. Já se ještě zamyslím. Já už se osadím trochu svý banjo naladím. Banjo naladím. B banjo, jo. B banjo, tedy. Určitě. Určitě. Dejme tedy Bčko banjo. Kávu si osladím a trochu víc svý banjo. Naladím a jinak nic, je to tak. Tak 10 000 máte. Je mi líp. Je vám líp už. Kávu si potom osladíte a zahrajete si teda, ne na banjo, ale třeba na klarinet, dejme tomu. Tak, no. Vaší slečny zatím ještě tu nebudu zatím vyrušovat, ať zatím pěkně se dívá. Podíváme se na otázku za 20 000, co říkáte? No, můžeme. No, můžeme, tak se na ní podívejme. Kolik bylo celkem Ježíšových apoštolů? Za A 10, za B 12. Za C 15, za D 17. To doufám vím. Takže zase rychle to vemu asi a dáme, že apoštolů bylo 12, za B. Dáme určitě. Za B 12. Určitě. No, určitě. Myslím si, že jo. No, myslíte, rozumíte to taky, aby třeba náhodou jste neskončil, že? To je... Já myslím, že na tomhle snad ne. Dáme B 12. Chcete B 12? Ano. Dejme B 12. Máte 20 000. Otázky budou jistě stále náročnější. No, to se obávám. Podívejme se na tu za 40 000. Úsečka, která spojuje vrchol trojúhelníka se středem jeho protější strany, se nazývá za A těžnice, za B tětiva, za C přepona, za D střední příčka. To teda asi nejsem docela jistý, co je střední příčka. Tětiva to není a přepona to taky není. Když jste to četl, tak než jste dal všechny, tak jsem si myslel, že to bude těžnice. A co je střední příčka, to nevím. Ale když chci těžiště trojúhelníka dostat,
Je to těžnice, to je určitě těžnice. Určitě. No, určitě ne. Pravděpodobně. Já se vždycky jenom tak ptám, rozumíte? Ta střední třeba... příčka mě mate, to opravdu nejsem schopný si vzpomenout, co to je. Já vám nechci nějak vás navádět, máte tři nápovědy ještě. No, tak tři nápovědy mám, ale kdo by mi poradil tohle? Asi každý, on to vypadá dost lehký. Střední příčka, jde to na střed, to je divný. Střední příčka, dojí, co to je? Dáme A těžnice. Bez nápověd dáme A těžnice. Určitě. Ano. Nevezmete si tedy nápovědy žádné. Chcete Ačko těžnice, definitivně. Ano. Dejme tedy Ačko. Trojúhelník má takové čáry, tři. Jejich průsečík je těžiště. Střední příčka spojuje středy dvou stran. Přepona je nejdelší strana pravouhlého trojúhelníka, takže vy jste odpověděl správně, máte 40 tisíc. No, je před vámi otázka za 80, já ještě se musím zeptat, Jany, zatím jste hrdá na svého přítele? No je to prima zatím. Jo, dobrý, určitě. V pořádku. No vidíte, tak třeba vám udělá ještě daleko větší radost, než vám zatím udělal. Podívejme se na otázku 8 za 80 tisíc. Který z těchto významných sportovců není Ital? Za A Alberto Tomba, za B Marco Pantani, za C Alessandro Nesta, za D Alberto Costa. To zní všechno jako Italové. Yeah. No, tak to vidí. No, tady to bude na nápovědu určitě nějakou. Ale nevím na jakou. No, teda věděl bych na jakou. Ale je mi líto takhle brzo telefonovat. Záleží všechno jenom na vás. To já vím, to já právě vím. Budeme telefonovat, Telefonovat? Zavoláme panu Robertovi, ten to bude vědět. Panu komu? Panu Robertovi. Robertovi? Ano. Zavoláme mu, panu Robertovi, žádný problém pro nás. Prosím. Dobrý den, tady Vladimír Ček, soutěžní hra Chcete být milionářem. Slyšel jste někdy jméno Zdeněk Novorka? Samozřejmě. Znám ho dobře, tak, ano. Znáte ho dobře, sedí tady se mnou, chce vám položit takovou jednu otázku, jste ochoten mu na ní eventuálně odpovědět, budete-li vědět? Samozřejmě jsem ochoten, ale cítím tu zodpovědnost, abych mu to nepokazil. No právě. Zatím tedy jste první nápověda, kterou si bere. Otázka je za 80 tisíc, to je jenom pro vaši kompletní informaci. Ano. Máte na to dohromady 30 vteřin, pak se spojení přeruší. Pane Novorko, můžete tedy začít teď. Který z těchto významných sportovců není Ital? Alberto Tomba, za B Marco Pantani, za C Alessandro Nesta a za D Alberto Costa. Myslím, že Nestor nebo Costa. Buď ale... Alessandro Nesta, anebo Alberto Costa teda. A tak kerej? Costa, myslím, že není Ital. Jo, tak jo, já vám děkuji. Jo, prosím, že zkuš to zvolit. Děkuji. Zkusím to, děkuji. Takže... No, prosil mě, abych to zkusil zvolit, ne? Tak já to teda zvolím. Alberto Costa za D. Myslíte, když tak prosí, že to zkusíte, že mu vyhovíte, aby nebyl smutný. Jo. A co když budete smutný vy potom? Tady? Nebudu, on mi taky vyhověl, když jsem chtěl, aby mi pomáhal na telefonu, tak já mu teď vyhovím. Tak on to nemusel myslet špatně, že? Ne, on vám, já to věřím, on vám to radí v dobré špatně. Vůli, ale... Já to nevím vůbec. Prostě nevím. A to ještě si myslím, že Alberto Tomba je, že bych si ještě dal něco. No jak myslíte samozřejmě, máte tam ještě dvě ne, dáme si za D Alberto Costa. Určitě, já to myslím, rozumíte, jsou to nakonec vaše peníze potom, že? Ještě ne, právě. Ne, zkusíme to. Toho Kostu tedy. Zkusíme ho, ano. Dečko, určitě. No určitě, ne, zkusíme ho, určitě ho zkusíme, tak. Mám ho zkusit? Zkuste ho. Dejme tam Dečko, Alberto Costa.
tomba. Pantány, Nesta a Kosta. Vy se mě teď nedostanete, já odpovím, jak to všechno je, až za chvilku. Opět u nás. Nic se tady nezměnilo, a tak si udělejte pohodlí a dívejte se, jak dopadne pan Novorka. Půjde na další otázku, nebo odejde domů a hra pro něj skončí. Otázka za 80 tisíc korun, na kterou si pan Novorka vyčerpal svou první nápovědu, zněla. Který z těchto významných sportovců není Ital? Možnosti byly Alberto Tomba, Marco Pantani, Alessandro Nesta a Alberto Costa. S pomocí svého přítele zvolil pan Novorka Alberta Kostu. Takže já teď se zmíním o každém z těch sportovců. Alberto Tomba, La Bomba, říkali. Lyžař, slavný lyžař. Pantány, možná ještě slavnější cyklista. Alessandro Nesta je fotbalista. A Alberto Costa je tenista. Až na to, že Nesta je italský fotbalista, zatímco Costa je španělský tenista, odpověděl jste správně, máte 80 tisíc. To jsou nervy, co? Jo, to byly. No, to byly tedy, ale dobře to dopadlo ano. Pro vás. A máte možnost se podívat na otázku za 160 tisíc. No, tak jo. Který z filozofů proslul výrokem vím, že nic nevím? Za A. Aristoteles. Za B. Seneca. Za C. Platón. Za D. Sokrates. Tak teď já zase nic nevím. Vím, že nic nevím. Dáme si zase nápovědu nějakou. Není nad šetřit už. Prvně 50 na 50, co to udělá? Chcete tedy 50 no. Dejme 50 na 50. Zůstal tam Seneca a Sokrates. Hm? Jsem v podstatě tam, kde jsem byl, to jako bylo jasný. Já si ještě poprosím diváky, kdyby mi zkusili, diváky. Co si myslejí oni. Dobře. Diváci, vezměte si každý své hlasovací zařízení. Otázka je taková. Který z filozofů proslul výrokem vím, že nic nevím? Možnosti jsou už jenom dvě. B. Seneca a D. Sokrates. Hlasujeme teď. ...78% dostal Sokrates, 22% Seneca. Tu a tam se stane, že se diváci netrefí, zmýlí se. Ne často, ale občas se to přihodí. Co kdyby se jich zmýlilo hodně celkem? Teď co můžete udělat? Můžete si nechat 80 tisíc, které jste vyhrál. Protože v případě neúspěchu se zřítíte na 10. Nebo do toho můžete jít? Ne, já do toho určitě půjdu, akorát nevím, co dám. Ale divákům těm se to mýlí, že jo? Ty si tam sedí. Já si tady taky sedím. V relativním pohodlí, když ty židličky moc pohodlné nejsou, tedy já jsem si vyzkoušel. To ještě není to zásadní změna, já si taky sedím v relativním pohodlí, ale... Ne, půjdu s divákama teď a dám si teda D, Sokrates, dám. Chcete D? Ano, chci. Určitě? No, určitě chci D. Kdyby to nevyšlo, víte, co se může stát. Jste na to připraven? Jsem na to připraven, ano, D. Dejme tedy Dčko, Sokrates. Tento výrok, jímž byl prohlášen za nejmoudřejšího člověka, sám interpretoval tak, že se liší od ostatních lidí pouze tím, že si uvědomuje svoji neznalost. Jeho následovníci říkali, nevím dokonce ani to, že nic nevím. To je tady, častokrát se to stává tady v tom křesle. Tady.
vám teď řeknu, že máte 160 tisíc. Já vám všem děkuji. Jak se cítíte jako takový zbohatlík? Teď už se cítím líp, ne jako zbohatlík ještě, ale už se cítím líp. Čím dál líp, tak bych to řekl. Uvidíme tak, dál. No. Jak se, Jano, cítíte jako... Já se cítím čím dál chůř. Jak to? No tak, já nevím, tak uvidíme dál. Uvidíte, no. Ještě pořád se to může zvrtnout. Právě. Ještě se to může být 10 tisíc. To je nějaká otázka záludná. Takže jste připraven? Jsem. Otázka za 320 tisíc může přijít. Nechť tedy přijde. Tak jo. Který významný český divadelní režisér se 23.11.2001 dožil 80 let? Za A. Alfred Radok. Za B. Ladislav Smoček. Za C. Jan Kačer. Za D. Otomar Krejča. Nikdo už mi neporadí. Jste tady sám jako kůl v plotě. Právě, už jsem zůstal sám. O divadelních režisérech nic nevím. Dokonce, kdyby některý z těch pánů byl, já nevím, třeba lyžař a ne režisér, tak to ani nepozná. No je to škoda, no. Osmdesát let. Nedávno poměrně. Ne. Pustím jako dalšího. Pustíte dalšího? No, tohle bych čistě typoval. 25% je málo. To je málo. Kdybych aspoň někoho mohl vyřadit, že to je ten lyžař. Ale nemůžu, fakt. Tak určitě nemůžu. Někdo z nich lyžoval. No, to je možné. Ne, musím toho nechat. Ne. A nechám toho. Necháte to? Určitě. Určitě. Neskusíte se pokusit, tedy, jsem řekl pěkně, ale víte, co ti myslí? Vím, co ti myslíte, no. Jako rád bych to zkusil, ale v této situaci to neskusím. Ne. Ne. A zase, ukažte ty druhý dvě a je to o hodně míň, na těch 10 tisíc, těch 160. Tady mám tyhle myslíte. Ty by byl ještě lepší, no. Nebo potom tyhle, to je taky. Na ty bohužel nedojde. Nedojde. Ne. Určitě ne. Určitě. Určitě. Co mám tedy udělat? Ukončete to. Ukončit? Ano. Nepůjdete do toho, nepřesvědčím vás. Ne, nepřesvědčíte to. Končíme tedy tuto hru, dobře. Dáme prostor dalším a teď ano. Si zkuste tipnout úplně bez rizika. Teď jo, si bez tak. Rizika tipnu D. Otomar Krejča. Otomar Krejča. Dčka jsem už vyplatili několika. Dejme tam Dčko, no. Ano. Dejme tam Dčko. Alfred Radok je už mrtvý. Zemřel roku 1976 ve věku 62 let. Všichni ostatní žijí. Ladislav Smoček je ročník 1932, Jan Kačer 1936, takže máte pravdu. No, je to Otomar Krejča, samozřejmě, měl byste 320 tisíc, mohl byste jít dál. Naši teď byste třeba už dostal otázku za 640 tisíc, kdo ví, jak by to dopadlo? Kdo ví, takhle to dopadlo dobře. Dopadlo? Ano. Jste spokojen? Jsem. 160 tisíc, kdo by to odmítl? Jsem. Jana je také spokojená? Já taky. Už se vám ulevilo? No, výrazně. Tady máte šek. 60 tisíc, to vám hrdá. Mějte se krásně. A to, opravdu to je sázka do loterie. Stejně jako v hlavní hře je i tady rozsah téma tak rozličný, že může uspět doslova kdokoliv. A někdy může dokonce rozhodnout i docela obyčejná náhoda. 9 hráčů už si to oskoušelo a teď se tedy pokusí o reparát. Dejme jim soutěžní úkol. Seřaďte tato jména a příjmení dvou českých herců vzestupně podle počtu písmen. Za A. Jiří, za B. Voskovec, za C. Jan, za D. Verich. Na řadě je zopakování soutěžního úkolu.
Seřaďte tato jména a příjmení dvou českých herců vzestupně podle počtu písmen. Správná odpověď? Jan, Jiří, Verich, Voskovec. Správně odpověděli? Jediný člověk, Lenka Naďová. Zdravila se vám to, pojďte se mnou. Já vám takhle dám. Tak, zvládneme to. Lenka Naďová je skladná, ale myslím, že ji už nemusím nějak zvlášť představovat. Jste tady už po třetí, myslím, ano. Že? S vámi je tady po třetí i Iriska, které dneska se to moc už nelíbí, tedy po třetí, ale myslím, že to zvládneme všechno s Iriskou, no už teď si lehla, je to v pořádku. Ráda zpíváte, posloucháte country. Který styl country? Ona je víc... Klasickou country. Klasickou, tu americkou tedy? Českou taky. Českou taky. Často chodíte do divadla? Ano. Do Kladenského třeba ano. Taky? Ano, převážně. Aha. Do Kladenského. Převážně. Máte ráda dokumenty o přírodě, soutěže a pohádky? Zájmy? Zahrada, četba, sport, plavání, turistika. Kam chodíte tak do hor nejradši, nebo někde v okolí Kladna? V okolí Kladna, po lesích a na Berounku. Nemáte ráda hloupost a závist? Výhru, cestování, oprava domu. Jak moc je ten dům zřícený? No tak, je to starší domeček, takže tam je pořád co kutit a opravovat. Takže by se hodilo mnoho peněz. Tedy. V publiku průvodce Zdeněk, toho si pamatuju, protože ten tady byl pokaždé s vámi, ano. Zcela věrně, stejně tak jako Iriska, ani on tady nikdy nechyběl. A švagrová Marie. Dobrý den, vítám vás tady. Takže se to podařilo nakonec. Jste rádi? Určitě. No určitě, odeď by ne. Paní Naďová je taky ráda, Iriska nevím, to teď vypadá, že spí. Tak se dáme do hry, co říkáte? Chcete něco říct k pravidlům, nebo není je znáte? Potřeba. Všechno víte? Pustíme se do první otázky za 1000 korun. Co v klasickém českém přísloví dělá, nebo bude dělat raní ptáče? Za A málo pláče, za B budí spáče, za C jí koláče, za D dál doskáče. Za D dál doskáče. Dál doskáče chcete. Dejme tedy Dčko. Získala jste 1000 korun. Druhá otázka je za 2000 korun. Ve kterém ročním období slavíme svátky, pro které jsou typickými rekvizitami pomláska a řechtačka? Za A na jaře, za B v létě, za C na podzim, za D v zimě. Na jaře. Na jaře, čili Ačko. Ano. Dejme tedy Ačko. Jedná se o typické rekvizity Velikonoc, svátku. Jara, máte 2000. Otázka třetí za 3000 korun. Populární pochod kapelníka a skladatele Františka Kmocha má název. Za A Varšavo, Varšavo. Za B Maroko, Maroko. Za C Kolíne, Kolíne. Za D Moskvo, Moskvo. Za C Kolíne, Kolíne. Kolíne, Kolíne. Myslíte si, že nemohu složit něco takového s předstihem? To Dčko mě bere trošku. Dčko, to by bylo pěkné. Dejme tedy Cčko, jak říkáte. František Kmoch žil v letech 1848 až 1912, pokud vím, z Kolína pocházel, takže je to naprosto správně, ale ta Moskva by byla stejně. Čtvrtá otázka je za 5000 korun. Kolik atomů kyslíku obsahuje molekula vody? Za A1. Za B2, za C3, za D4. Pokud si nejste jistá, máte všechny tři nápovědy. 50 na 50 přítel na telefonu a pomoc publika tady v sále. Já bych poprosila diváky. Diváky, pomoc. Dobře. Divákům tedy položíme tuto otázku. Kolik atomů kyslíku obsahuje molekula vody?
A možnosti jsou za A 1, za B 2, za C 3, za D 4. Hlasujeme teď. Jsou tady výsledky, já vám je přečtu od nejnižších hodnot. Cčko, čili 3, získali 2%, Dčko 4, 4%, Bčko 2, 22% a Ačko 1, 72%. Takže já zvolím Ačko. Samozřejmě, že se diváci občas tedy zmýlí, tu a tam někdy, a musím říct ještě pro všechny informace. Záleží na vás. Ale zvolím to, ten jeden atom. Zvolíte jeden atom? Ačko teda. Určitě? Ano. Dejme tedy Ačko. H2O. Dva atomy vodíku, jeden atom kyslíku. Máte 5000. Pátá otázka, první záchytný bod, 10 000. Který literární hrdina proslul výrokem svůj širák odhazuj v dál? Za A Cyrano de Bergerac, za B Jean Valjean, za C Julien Sorel, za D D'Artagnan. Za A Cyrano z Bergeracu. Cyrano z Bergeracu, za A, chcete tedy Ačko? Jde o hodně? Dejme tedy Ačko. Je to autentická postava, ale též hlavní hrdina Rostandova romantického dramatu ve verších. Byla jste na něm také nakladně? Samozřejmě. Pamatujete si, kdo ho hrál tehdy? Teď mi to jméno vypadá. Josef Vrána. No, ano. Tak, takže je to správně, máte 10 000. První postupný úkol je splněn. Máte 10 000. Aha, Irisce se to nelíbí moc. 10 000 je ti málo, prosím tě. To je tedy... Chce víc? Teď to jasně říkala, já jsem ji slyšel. Třeba je nespokojená se mnou za ten atom kyslíku. By mohla být nespokojená s vámi. 10 000 máte. Víš ty, kolik za to bude pytlu žrádla psího, prosím tě. No, tak, už si lehla, už jsem ji uklidnil. Je to v pořádku? Tak se můžeme podívat dál na 6. otázku za 20 000. Co je krypta? Za A malý oltář, za B podzemní prostor, za C pokrývka hlavy, za D tvar střechy. Za B podzemní prostor. Podzemní, jste si úplně jistá? Uh-huh. Chcete podzemní prostor? Ano. Dejme tedy Bčko podzemní prostor. Je to... tedy konkrétně pohřební kaple taková. Máte naprostou pravdu, je to zároveň podzemní prostor. Sedmá otázka je za 40 000. Za zemi tisíce jezer je označováno za A Turecko, za B Maďarsko, za C Slovinsko, za D Finsko. Za D Finsko. Určitě. Mm-hmm. Nebudete váhat. Nemůže to být nějaký chyták třeba. Mohl by to být chyták, tady u vás určitě. No, tady je chyták, to víte. A jste si tím jistá tedy? Finskem jsem si jistá. Chcete určitě Finsko? Ano. Označme tedy Dčko. Ta země zahrnuje 35 000 jezer. To je docela dost. A je to finská jezerní plošina. Máte 40 000. Zeptám se Zdeňka. Líbí se vám tady? No, líbí. Jde to hladce? Jde to dobře? No, jde to hladce, jde to dobře. Iriska už se taky uklidnila. A teď mě slyší, tak se podívejte, co udělá. Irisko, všecko v pořádku. No jo, to je pravda. Je to v pořádku, no je to v pořádku, no. Může být úplně klidná. Tak, otázka za 80 000, která je před vámi, bude takováhle. Která řeka protéká městem Písek?
Za A Otava, za B Blanice, za C Lužnice, za D Vltava. Za A Otava. Otava, myslíte? Myslím, jste že... si tím jistá? Ne. Nejste. Kdyby to nevyšlo, tak spadnete na 10 tisíc, to víte. Vltava je kousek dál, Blanice, Lužnice, myslím si, že to je Otava za A. Otava tedy za A. Chcete Ačko, abych označil? Ano. Dejme Ačko. Starobylé město Písek, krásné. Vede tam přes tu řeku takový krásný most, velice starý. Dokonce snad mám pocit, že starší než Karlův. Ano, ještě. To je nejstarší most v Čechách. A ta řeka, která teče pod tím mostem, se jmenuje Otava. Je to pravda? Slyšela jste ten zvuk? Ano. Slyšela, no? Ano. Vy jste sem přijela třikrát, přijdete ještě po čtvrté totiž. Takže Iriska ještě nemá pokoj tedy. Ještě jednou sem budeš muset. Přijedeš, Irisko? No, dívá se na mě dost nedůvěřivě tedy. Ten pohled vypovídal lecos, ale no, nedá se nic dělat, holka, no. Vy přijedete tedy, určitě. Paní Naďová, určitě. Určitě. Přijede i průvodce a švagrová. Budete tady, slibujete. No tak vidíte, setkáme se tady v plné sestavě. Já teď k vám takhle půjdu, rozloučím se i s ostatními soutěžícími. Takhle vás, jak vás mám vzít tudy, odsud? Pojďte, to bude lepší. Půjdeme ještě sem a já se rozloučím, ještě neodcházejte z diváky. Až se sejdeme příště, budeme tady určitě my tři. A třeba i někdo z vás. Zkuste zavolat na číslo 0906 500 900 a třeba to vyjde. Internetovou adresu máme www.1.70.cz a to už je poslední informace, kterou vám dnes mohu dát. Hezký večer a naschledanou.